Zdravím všechny fanoušky Transformers u dalšího videa. Dnes tu máme dalšího Transformera. Tentokrát je to War for Cybertron Optimus Prime. To byly Cybertron in Optimus Prime, jak ho vidíte tady. Krabičku jsem vám předváděl, takže si kozat tady nemusíme. Optimus Prime má tady na střeše takovýhle kanon. Tady má takovou páčku. Když za ní takhle, když ji takhle ohnete do strany, tak se ten kanon rozloží. Trošku se podobá své G na předloze. Takže já se můžeme složit. Takže Cybertronský mod vozidla je velice povedený. Tady má takové dva výfuky. Tady má takhle kokpit, ty dvě černé části. On to měl teda stříbrný, ale já jsem mu to teda přebarvil na černo, tak jak to měl teda v herní předloze. Jinak má dvě velký, čtyři mají kola. Tady nějaké součástky, v konci tady vidím hlavu. Teď už se dáme na transformaci. Takže první, co se udělá, je odklopíme tuhle součást. Potom ji odzvedneme. A se budu muset zaostřit. Jo, dopředu. Tak. Potom tady ty části, ty se jo, výfuky se dají takhle dolů. Tyhle části by se měly takhle otevřít. Tak. Potom se to takhle rozdělí. A výfuky se takhle protočí na obou stranách samozřejmě. Tak. Protočí se. Potom vyndáme zadní část, z toho se samozřejmě i nohy. A nohy musíme rozpulit. A následně vysuneme. Tady je to takhle zacvaknutý, takže to vysuneme. Cvaknout. Točit tady tu část. Tady ta část to se takhle protočí. A nohy by se měly teda vysunout. Tak. To jsou mi na druhé straně, tak. Otočí se. A narovnají. Tyhle kola, ty se takhle protočí dozadu. A tady ty části se vrátí do původní polohy. A výfuk zacvakneme do tady těch plátů. Tak. Potom narovnáme chodidla. A zasuneme je tam dozadu. Tak. Tím vlastně figurka získá pak později ve finále stabilitu. Máme nohy. Teď se vrhneme na tělo. Takže co dál? Jo. Tady ty kola, ty se otočí. Ona je to tady trošku složitější. Takže tady ty části ty by se měly narovnat. A kompletně protočit.
Tak. Vzadu. Kompletně přesuneme dopředu. Potom, co dál? Tak to mám zmatek, jo. Potom, když bych takhle přiblížil. Tady máte takový čudl. To úplně stlačíte dopředu. A musíte to vlastně protočit. Jste to viděli. A teď narovnáme ruce, které byly takhle hnuté. Tyhle části se takhle srolují. Vzadu to samé. A tělo to se takhle složí. A nesmíte zapomenout protočit hrudník. Tak. A tady má takový čudlík. Takhle to zacvaknete. A tady ty části se otočí a udělá mu to chrániče na boky. Potom vysuneme pěsťovky. Nebo dlaně chcete-li. Otočíme. Máme do přední polohy, tak. Takhle. A tu střechu takhle dáme dopředu. A hlava, to byla takhle. To zacvakneme. Tak. A to je War for Cybertron Optimus ve svém cybertronském módu. V svém velice pěkném cybertronském módu. Bych tak pravdu řekl. Protože se mi opravdu ten mod líbí. Není vůbec špatný. A podobá se docela i své G1 verzi. A hlavně ty nohy teda. Zbraň můžeme takhle rozložit a dát mi do ruky. Takže se nakoupíme detailněji. Tady máme detail na hlavu. Je docela malá. A co se týče měřítkové s Bumblebeam, tak je opravdu menší než Bumblebee skoro. Což měl být naopak. Tady má autobotí symboly. Tak, a to by bylo z mé recenze všechno. Já se na vás těším u příští recenze.